Já volám pana Zdeňka Chytru. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý den, zdravím vás, pane Kapale. Já vás taky zdravím, pane Chytro, dobrý den. Opět na vlnách Svobodného rádia. A nebudeme chodit kolem horké kaše. Vy jste se zajímal a zajímáte, a je to velice záslužná činnost, o globální pakty. Posledně jsme si o nich hovořili. Vy jste mi říkal, že máte nějaké další podrobnosti, tak nejdřív bychom probrali ty nové podrobnosti globálních paktů a pak bychom se podívali na Istanbulskou smlouvu nebo úmluvu. Takže jestli vás můžu poprosit, pane Chytro, v první řadě vám přeji dobrý večer a ať se vám naše vysílání líbí. Tak povídejte, co jste zjistil nového o globálních paktech. Tak o globálních paktech, v podstatě ono to souvisí i s Istanbulskou úmluvou. Ano. Já se tedy omlouvám, já vás samozřejmě, pane Kapale, tak ještě jednou zdravím a zdravím i posluchače. A já teda přejdu k věci. Já jsem narazil na jeden dokument Evropské unie. Je to zpráva Evropského parlamentu pro Evropskou komisi, obsahující tedy doporučení komisi, týká se humanitárních víz. 14. v podstatě tato Evropský parlament o této zprávě hlasoval a díky bohu naštěstí tato zpráva nebyla prohlasována, takže, jak se říká, spadla pod stůl. Mhm. Ale je velmi důležitá z několika bodech, protože tato zpráva nám v podstatě odkrývá spoustu odpovědí na otázky, do jaké míry jsou bezpečné nebo nebezpečné, závazné nebo nezávazné právě globální pakty a jak obrovsky riziková je Istanbulská úmluva. Ano, ta je. Na základě této zprávy by totiž Evropská komise měla udělat nebo vytvořit tedy pro členské státy nařízení, to znamená naprosto závazné, vymahatelné nařízení, a přímo v té zprávě se tedy píše, že toto nařízení má být samostatným právním aktem přijatým ve formě nařízení s názvem Nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se zavádí evropská humanitární víza. Než se dostanu k těm podrobnostem týkající se těch víz, tak já teďkon přejdu tedy k těm globálním paktům. Protože samozřejmě ten návrh usnesení toho Evropského parlamentu obsahuje samozřejmě tu preambuli, ty body, a je tady napsáno Evropský parlament s ohledem a teď na globální pakt OSN o bezpečné, řízené a legální migraci a globální pakt OSN o uprchlících, které navazovaly na New Yorkskou deklaraci pro uprchlíky a migranty, která byla teda přijata Valným shromážděním 19. září 2016. Tady je krásně vidět, jak v podstatě ty globální naprosto, teď to budu myslet samozřejmě ironicky, nezávazné pakty, jak vlastně jsou stavebním kamenem pro naprosto závazná, vynutitelná a vymahatelná řízení. Od Evropské unie očekávat další takovéto nápady. A ono, tahle zpráva, ona má i vlastně s Istanbulskou úmluvou, protože samozřejmě opět tý preambuly Evropský parlament s ohledem na zprávu Výboru pro občanské svobody, spravedlnost a vnitřní věci a na stanovisko Výboru pro práva žen a rovnost pohlaví. Se v podstatě krásně dozvíme,
že, jak jsem říkal, vlastně ty globální pakty, ač tedy, jak ti příznivci a zastánci tvrdí, jsou nezávazné, tak jakou obrovskou úlohu oni hrají právě v těch návazných následujících dokumentech. Jinak v této zprávě se ještě dále píše, že nebo se vyzývají členské státy k tomu, že státy, které tedy neratifikovaly Istanbulskou úmluvu, tak aby tak co nejrychleji učinili. Čemuž tedy doufám se podaří zabránit. Jinak jenom pro zajímavost, já jsem se dneska v práci bavil o Istanbulské úmluvě v souvislosti s Německem, tak v Německu Istanbulskou úmluvu již ratifikovali v roce 2014. Takže ta už je tady implementována a samozřejmě tady už to grévio řádí teda od toho roku 2014 a v podstatě ono to bylo poznat hned na postupech německého Jugendamt, protože jsou zprávy, i některé byly zmedializované o odebírání právě dětí z rodin. Takže toto je v podstatě naprosto nebezpečné. Ale proč to zmiňuji právě hlavně kvůli tedy i těm globálním paktům, že v podstatě oni už na nich staví tyhle ty další závazné dokumenty. Já jsem se dočetl, že něco podobného, jako je Istanbulská úmluva, ale i Marrákešská smlouva, takže se na tom pracovalo už od roku 2006 a postupně se to rozšiřovalo, přijímaly se další a další preambule a klauzule do toho a přesně to odpovídalo té snaze těch globálních mocností na islamizaci Evropy, na zahlcení evropských zemí těmi migranty. Hlavní část byla právě v roce 2014, která byla zlomovým okamžikem, protože od roku 2015 už začala plně fungovat skupina neziskových organizací, které sem ty migranty v podstatě dovážejí a které je sem, já řekl bych, to přemlouvají, nebo tak nějak. Bohužel, pane Chytro, máte informace o tom, že se na těchto zvěrstvech podílí i nezisková organizace Lékaři bez hranic. Ano. A oni to jakoby vysvětlovali tím, že ty lidi jsou tam v katastrofálních zdravotních podmínkách, nedostatkem, teď mluvím o Afričanech, nedostatkem vody, nedostatkem potravin, přemnožení, abych to tak řekl, že tam je nekontrolovatelná porodnost. A takže se zařadili Lékaři bez hranic mezi ty, kteří financují ty lodi, které je sem dováží, které jezdí do té Libie a až k těm libijským břehům a dováží je sem. A to je tragédie, že i takovéto organizace se podílejí na islamizaci Evropy. Ano. Já s vámi naprosto souhlasím. Je to skutečně tak. Já tuším, že nezisková organizace Lékaři bez hranic vlastní takovou tu, řekněme, hodně mediálně známou loď Aquarius. Ano, přesně tak. A dokonce Lékaři bez hranic, já jsem si jednou s nimi dopisoval přes jejich facebookové stránky. Jsme si tam trošku vyměňovali názory. A oni byli dokonce i od italské prokuratury prověřováni, nebo byli tedy nařčeni právě z toho, že spolupracují s ilegálními pašeráckými skupinami
ale nakonec se tedy soud osvobodil. Nicméně tohleto převaděčství, to oni dělají, to oni samozřejmě provádějí stále a neustále, a Lékaři bez hranic jsou, řekl bych, jednou z takovou nejvýznamnějších neziskových organizací, která v podstatě v tomhletom, když to řeknu jednoduše, taxikaření v tom Středozemním moři, tak jsou jedni z takových těch nejaktivnějších. A oni jsou přitom, přesvědčení. No prosím. Jo, já jsem jenom chtěl jenom ještě k těm Lékařům bez hranic doplnit, že pro zajímavost, že vlastně já, když jsem s nimi rozebíral toto téma, tak ta paní mi tam odepsala, že Lékaři bez hranic neberou v republice žádné dotace a že v podstatě fungují v České republice jenom z darů, které jim pošlou jako dárci, jako lidi, jako osoby. Takže to jsem se trošku nad tím teda podivil, protože Lékaři bez hranic jsou tedy obrovská nezisková organizace a ty granty dostávají obrovské, jinak by si nemohli dovolit koupit takovou loď, jaká je právě ten Aquarius. Ano, oni tam dostávají od občanů, ale takový George Sereš, nebo anglicky George Sereš, je taky osoba, která jim přidává peníze na tu jejich bohulibou činnost. A navíc, já jsem někde se dočetl, když jsem scháněl informace o tom, že oni vůbec nevědí, a teď se vracím k Istanbulské smlouvě, nebo úmluvě a hlavně k organizaci Grevio a různým neziskovkám, oni nevědí, konkrétně ta informace je z Norska, kde se někteří rodiče snažili dopátrat, co se stalo s jejich odebranými dětmi, a nakonec řekli, že nad těmi dětmi se zavřela voda. Oni nejsou vůbec schopni dohledat, kde ty děti jsou, u koho ty děti jsou a jestli vůbec jsou živí, jestli nebyli použitý na orgány, protože i takové případy se ve Spojených státech stávaly a pak k tomu se dostaneme později. Víte, já nevím, jestli si na to pamatujete, nebo posluchači, jestli si na to pamatují, ale když vlastně v tom roce 2015 sem šla ta obrovská migrační vlna, tak i německý mainstream vlastně psal o tom, že ti migranti, kteří jsou na těch lodích, a týkalo se to mužů, takže oni schazují a vlastně zabíjejí vlastně ženy a děti, ano. Protože oni je v podstatě z těch, řekněme, těch velkých azylových táborů nebo těch uprchlických táborů, tam se psalo o tom, že byly tedy ženy s dětmi unášeny a v podstatě a tak, aby se dostali ti migranti do té Evropy nebo na ty lodě a v podstatě, když viděli, že v uvozovkách záchrana se blíží, tak prostě tam dělali takový zvěrstva, že ty ženy s těmi dětmi teda házely přes palubu, a protože už je nepotřebovali. A o tom to skutečně psal mainstream, já jsem i některé ty zprávy překládal, takže takhle to prostě fungovalo. A jenom, když už mluvíme tedy o ženách, tak já tady trošku odbočím, já mám taky z roku 2015, z konce srpna roku 2015 takovou zkušenost, že já totiž to, jak tady bydlím v tom Berlíně, tak kousek tady ode mě je tramvajová zastávka a taková turecká rodina, která je tady 40 let, tak oni tam mají novinový stánek a takový rychlý občerstvení, ale možná se tomu budou lidi divit, jsou tady i výjimky, oni tam prodávají normální bratwurst, teda normální ty buřty a tyhle ty věci, takový ty německý typický. A právě tam ten mladší kluk, nebo mladší, tak ve věku jako jsem já, tak on mi v tom roce 2015 právě v tom srpnu říká,
hele, nechceš se mnou zajet do Görlitzer Park, to je takový obrovský park, tady v Berlíně, já tam vezu chleba a já říkám, a nějaký jídlo. A já říkám, na co, nebo komu, protože já už jsem v té době samozřejmě byl proti této vlně těch migrantů. Ano. A on mi říká, no víš, tam ti jsou, tam ti je asi 25 syrských žen, křesťanek s dětma a oni ti tam už 3 dny sedí v tom parku, oni tam v podstatě bydlí a oni čekají na vyhoštění. Tak mě to zarazilo. Tak říkám, víš co, tak já tam pojedu tedy s tebou, ať se na to podívám. A ten kluk, on umí i arabsky, takže jsme tam jeli a opravdu, když jsme tam přijeli, tak on mi to tlumočil, já jsem se ptal a ty ženy teda říkali, že skutečně dostali, oni měli syrský pasy, pozor, ty měli opravdu u sebe doklady a opravdu tam čekali na vyhoštění a oni byli jako vděční velice za ty potraviny a za tohle sto, jo, to, nedá se to srovnávat zase s tím, s těma chlapama, co sem přišli, ale toto byl další vlastně důvod pro mě, proč se postavit proti týhle z tý migrační politice, protože tady byly prostě ženy, křesťanky, přišly s dětma a okamžitě dostali vyhazov, jo, z toho Německa. Kdežto ty úřady, ty BAMF, ty azylový úřady, ty byly úplně narvaný jenom samejma mladejma chlapama, který tam dostávali prostě, chodili tam bez dokladu a běželo to tam uznání statusu azylant jak na běžícím pásu. Takže to jenom jsem odbočil takhle, jinak toho kluka jsem potkal, nebo jsem se s ním bavil zhruba přes 14 dněma a já jsem se ho ptal, jak dopadli, protože já už jsem to potom dál nesledoval, tak říkal, že tyhle ty ženy byly skutečně vyhoštěny opustili Německo. Jo. Takže u někoho to jde velmi rychle, to vyhoštění, a zase u někoho to prostě nejde vůbec. Jo. Takže jenom tak pro zajímavost pro posluchače. Ono to není jenom v Německu. Určitě si pamatujete, že k nám přijela syrská křesťanská rodina, rozlehla asi 25 lidí, požádali o azyl a u nás azyl nedostali, tak se rozhodli, že pojedou do Německa. A protože byli křesťani, syřani a křesťani, tak v Německu nedostali ten azylový pas, byli vyhoštěni zpátky do země, odkud přišli, to znamená do České republiky. A tady je naše vláda deportovala zpět do Sýrie. Jo, a je to jenom, to je názorná ukázka, jaké lidi, o jaké lidi má Evropská unie, Evropská komise a ty zájem. Globální mocnosti zájem. Není zájem o křesťany. A navíc, jak jste hovořil o tom, jak se zbavovali ti migranti v té Libii, že na děti, já jsem viděl několik videí a byly to otřesná videa, natočil a pustil to do světa jeden člověk, který byl na té lodi, myslím, že to byla italská loď pobřežní stráže, byl to nějaký italský námořník, který to tam natočil. Tam byli, oni totiž ti migranti mají benzínu v podstatě asi na 2 hodiny cesty jenom, nemají tam žádnou vodu, žádné potraviny, nic, protože oni vyjedou z těch teritoriálních vod za ty 2 hodiny, pak se jim to zastaví a oni čekají na to, až pro ně přijedou tyhle ty lodi. A tak to natočil na video, na telefon, poslal to do světa přes Facebook a tam opravdu plavalo kolem 3 těch nafukovacích člunů, plavalo několik desítek mrtvých těl žen a dětí. Takže oni je vyházeli ven. Druhý případ, pane Chytro, ten se stal v Maďarsku a bylo to, jak tam lezli přes ten plot, tak oni si tam vzali děti, sebou malé děti a nebyli to rodiče.
Oni je někde ukradli, nebo já nevím jak, a oni je přehazovali přes ten plot s tím, že ty maďarští pohraničníci ty děti samozřejmě zachránili, ale oni potom přes Červený kříž a přes všelaký tyhle ty evropské organizace tvrdili, že mají právo na to být za svými dětmi. Takže takhle oni mají, takovéhle oni mají taktiky a přitom se ukázalo, podle aspoň zase z maďarského Facebooku, že když tam byl nějaký člověk, který uměl arabsky, tak ten chlapeček asi čtyřletý, tak tam tátu neměl. Takže ano. Takhle oni dělají tohle. Ano, já jsem se dokonce i tady bavil s jednou právě ženou, já teď nevím, jestli byla přímo ze Sýrie, ale ta mi potvrdila, že ty praktiky jsou takové, že skutečně oni jsou ty ženy donuceny s tím dítětem jít s tím cizím mužem a v podstatě ty děti byly, aby posléze ty děti byly takovýmto způsobem na těch hranicích zneužity, ano, ano. K tomu řekněme vydírání a v podstatě jakmile se těm mužům, že jo, podaří dostat se do té Evropské unie, tak oni potom v nejlepším případě už se od nich distancují, najednou nemají pasy, nemají prostě žádné doklady, takže ty praktiky takhle jsou známý a když se bavíme tedy o těch dokladech, tak je to rok dozadu, kdy tady v Německu, tuším přímo v Berlíně to bylo, byl skandál na syrské ambasádě, která za 500 euro normálně prodávala právě syrský pasy v podstatě na míru, na vyžádání, tak, aby každý byl Syřan a každý měl ten nárok na ten azyl. Jinak tady těch skandálů bylo neuvěřitelná spousta, co se týče právě těch azylových úřadů, kdy zase se provalilo, že ty úředníci pochybili a v podstatě tak jak na běžícím pásu přiznávali azyl téměř každému. Na druhou stranu takový osobní můj názor na to je ten, že ti úředníci z těch azylových úřadů, tady je to ten BAMF, takže oni byli pod šíleným hlavně politickým tlakem, protože samozřejmě ono na jednu stranu dodržovat zákon a na druhou stranu museli se rozhodovat tedy mezi tím dodržet zákon a na druhou stranu se samozřejmě měli obavy z toho, kdyby někomu něco nepřiznali, tak aby okamžitě nebyli označeni za rasisty, nácky nebo xenofoby nebo nepřišli o to místo. Jo. Hmm. Takže tady jako opravdu je to v tomhle směru velice těžký a já si nemyslím, že ta chyba byla jenom na těch úřednících. Jinak, co se týče policie, tak já jsem se bavil s jednou poslankyní z Bundestagu. Já nebudu teď zmiňovat s kterou, protože kdyby náhodou, tak aby nebyly z toho nějaký potíže pro ní. Ale tam je zase, je to taky asi minulý měsíc, potvrdila, že policisté měli a v tom roce 2015 za příkaz v podstatě, když zajistili nelegálního migranta, tak samozřejmě neměl doklady většinou u sebe, tak oni mu dali ten papír, aby ho vyplnil a oni nesměli vlastně, když ten migrant tam třeba vyplnil, že se narodil 1. ledna nějakého roku, což byla většina, protože ty migranti jsou všichni narození 1. ledna, jo, nebo když tam uvedli prostě věk úplně diametrálně odlišnej od, že to bylo prostě do očí bijící, že ten věk se neschoduje s tím, jak vypadají, s tou vizáží a tak dále. Ti policisté do toho nesměli zasahovat, nesměli to prošetřovat, nesměli to nějakým způsobem postupovat nějakému řízení a museli je nechat tak, jak ti
jak ten migrant dotyčnej ten formulář vyplnil, tak musel být poslán dál ke zpracování těm azylovým úřadům. Takže tady ta azylová a migrační politika prostě je úplně špatná, samozřejmě postavená na hlavu, a tady je enormní zájem na tom, můj subjektivní takový pohled nebo pocit z toho, aby tady naopak těch lidí co nejvíce zůstalo a co nejméně jich opustilo, tedy Německo. Protože, co si budeme povídat, tak paní Merkelová a jiní politici několikrát prohlásili, že Německo je zemí přistěhovaleckou. Jo, to znamená, že tady prostě to přistěhovalectví hraje významnou roli a má být samozřejmě podporováno. Vrátíme se k těm smlouvám. Mm-hmm. Vy jste říkal, že i v té istanbulské smlouvě, i v těch globálních paktech naši politici tvrdí, že jsou nezávazné, a přitom, mm-hmm. přitom se tam několikanásobně opakuje, že signatáři těchto smluv nebo těchto mm-hmm. dokumentů se zavazují. Vysvětlete mm-hmm. mi, pane Chytro, po tom chování ženského KSČM, ženy z KSČM, z ústředního výboru KSČM, napsali otevřený dopis za přijmutí mm-hmm. Istanbulské úmluvy, protože to je přeci akt humanity a že se tam nejedná o žádné nebezpečí pro náš stát. Já jsem se na to chtěl zeptat a budu se na to ptát, až tady budu mít někoho z KSČM. Ale mm-hmm. druhá věc, dokonce ženy z nějaké té neziskovky, která združuje 30 různých neziskovek, já teďka nevím, jak se to jmenuje. Ženská lobby a tak dále, tak podali trestní oznámení na pana monsignora Piťhu, který se odvolával právě na ty dovědky. Pane Chytro, ty dovědky, které v té istanbulské smlouvě jsou zveřejněné a dostupné, nebo jsou tajné? Jak je to možné, že ty ženský to nevěděli, nebo to nechtěli vědět? Vy máte na mysli ty ženský z té ženské lobby? Ano. Ne, tak samozřejmě, podívejte se. Ty ženský z těch neziskovek, oni moc dobře vědí, co v těch smlouvách je, i co je v těch dodatcích. Víte, já teď konci nespomenu na to jméno, ale je to jedna právnička. Byla právě taky, když se rozebírala ta petice na tom petičním výboru přednedávnem a velká zastánkyně tedy, tak ona, tam zase musíme zajít trošku do toho osobnějšího života, tak ona, samozřejmě každý má ty ambice udělat si nějakou tu svoji kariéru. A najednou pro ní se tady objevilo téma gender. A toto téma, protože ho tady nikdo nerozebíral a nikdo se mu tady nevěnoval, tak samozřejmě se toho chytla a začala to prostě prosazovat. A najednou ta kariéra vylítla tím nahoru, samozřejmě peníze a tak dále. Ten postup byl. Takže oni mají tu motivaci hlavně samozřejmě finanční. Ale když si vezmete ženská lobby nebo vůbec ty feministky, které propagují vůbec ten genderový mainstreaming, tak já, když jsem se podíval na pár profilů těchto dam, tak jsem zjistil, že to jsou většinou dámy bez partnerů a hlavně dámy bezdětné, bez rodiny. Mm-hmm. Takže to v tom hraje prostě velkou roli. Já si myslím, že v tom hraje velkou největší roli to kariérnictví. Mm-hmm. Jo? Prostě po nás potopá hlavně, že já si udělám kariéru. A to je velice nebezpečný.
Víte, co mě ještě zarazilo? Mm-hmm. Prezident Zeman se tváří velice skepticky kvůli na ilegální migraci. Ale na druhou stranu prohlásil, že nevidí nic špatného na podpisu Istanbulské úmluvy, protože konec konců všechny záležitosti, které se tam, o kterých se tam hovoří, tak máme zakotveno ve svým, v našem právním řádu. Tak by mě zajímalo váš názor, já tomu nerozumím, protože si říkám, že prezident Zeman není z těch lidí, kteří by si nezjistili skutečná fakta, a nechápu jeho benevolenci právě kvůli té velmi nebezpečné Istanbulské úmluvě, protože de facto stačí, když stát podepíše tu Istanbulskou úmluvu, nemusí podepsat globální pakty, ale oni mm-hmm. se sem budou spát právě přes ten Istanbul. Tak nemyslíte, že by stálo za to? Já už jsem požádal SPD, aby nějakým způsobem předalo kompletní Istanbulskou úmluvu, včetně těch dodavků. Magister Kobza, poslanec, tady měl u nás mm-hmm. ve studiu, aby ji předal prezidentovi. Ale od vás bych chtěl slyšet názor. Proč si myslíte, že prezident Zeman, který se staví tak vehementně proti migraci, najednou by mu nevadilo něco, co by nám sem přivleklo, tedy Istanbul? Víte, je to opravdu skutečně můj názor. Ano, já si myslím, že ty důvody jsou dva. Za prvé, Istanbulská úmluva na rozdíl ve spojitosti s migrací teda. Istanbulská úmluva na rozdíl od globálních paktů se zaštiťuje násilím na ženách. To je velice citlivé téma. A ještě o to je více citlivější pro politiky. Jo, protože samozřejmě jim to může zlomit, jak se říká politicky, vás. To je první důvod, proč ti politici buď to se do toho nechtějí moc šťourat, nebo se spíše přiklání tedy k tomu, že podepsat. Ale tady si nemyslím, že to je případ tedy pana prezidenta. Já si myslím, že to je spíš ten druhý důvod, a to ten, že mu zřejmě jeho poradci nebo ti lidé, které on má kolem sebe, že mu prostě neposkytli kvalitní informace. Jinak já si to jinak vysvětlit nedokážu, protože samozřejmě ta Istanbulská úmluva obsahuje článek 60-61 a to je právě, to jsou dva velice nebezpečný články týkající se přímo migrace, a článek 60, to jsou žádosti o azyl z důvodu genderu, což je něco naprosto neuvěřitelného, protože tady by podle teda toho článku 60 by samozřejmě měla Česká republika po ratifikaci změnit legislativu, která teda by zajistila, aby genderově podmíněné násilí na ženách mohlo být uznáno jako forma pro následování. A v podstatě tady podle toho článku by tedy ženy, které jsou postiženy tím genderově podmíněným násilím, byly uznány jako regulérní uprchlíci. Jo? A samozřejmě toto je velice obrovský zásah do azylový politiky a azylových zákonů, protože rozšiřuje už tu skupinu těch uprchlíků, o kterých mluví Ženevský konvence, to znamená lidé opouštějící své domovy z důvodu války a nebo z politického pronásledování. Takže to je ten článek 60. No a potom samozřejmě tady máme článek 61, který je také velice zásadní, protože samozřejmě tady se zase píše, že zase budeme muset sáhnout do legislativy a změnit ji v tom smyslu, že tito lidé nebo tyto ženy tedy
by neměly být navraceny do svých zemí původu. A když se nad tím člověk zamyslí trošku hlouběji, tak mu dojde, že v podstatě toto se týká hlavně islámského světa, protože tam ani nejde tak o to, že by tam bylo na ženách pácháno, řekněme, ve velkém násilí, ale jde spíš o to, tam jde spíš o ty kulturní zvyklosti a o ty náboženské zvyklosti. Prostě v islámu nebo v těch tvrdých islámských zemích je žena podřazená muži. Je to tam prostě historicky a nábožensky dáno. A teď si vemte, že na základě této rozdílnosti by všichni najednou dostali právo na azyl. A jenom tady chci k tomu připomenout, že pokud by takováto žena dostala právo na azyl právě z tohoto genderově podmíněného násilí, což nemusí být vysloveně fyzické násilí, ale už jenom to, že ta žena řekne, že se cítí méně cenná muži, tak to už je považováno za genderově podmíněné násilí, tak samozřejmě ta žena, ona bude mít potom nárok na slučování rodin. A samozřejmě třeba toho muže, pokud na něj ukáže, ona nemusí ukázat jenom na muže, ona může říct společnost, jo? Že prostě se necítí v té společnosti, takže klidně i toho manžela si může vzít. A samozřejmě děti, jo. A ty 16-17 letí chlapci, a my víme, že tam těch dětí oni nemají ani jedno, ani dvě, ale tak 3, 5 a více, takže to v podstatě samozřejmě taktéž velice zásadně otvírá v rámci té migrace té brány, v našem případě tedy do České republiky. A to je velmi, řekl bych, velmi nebezpečný. Já jsem jednou tady říkal právě na základě článku 61 Istanbulské úmluvy, že kterákoliv žena islámské země může v rámci genderového důvodu požádat o azyl, musí ho dostat a přesně jak říkáte vy, ona nebude ukazovat na manžela, protože to by si nedovolila, protože s většinou jsou to přísně věřící muslimky, ale ona řekne, že se tam cítí ohrožená a jakoby méně cená v rámci celé společnosti a tím pádem ona si sem může vzít nejenom manžela a své děti, ale protože tam je mnohoženství, tak i vedlejší manželky. Pardon, ano, je to tak. Jinak já k tomu jenom dodám, když se vrátíme trošku do historie, tak v Iránu víme, že v průběhu 60. let tam došlo k revoluci. Ano. Já teďko nevím přesně, jak se jmenovala, ale tam šlo o to, že prostě oni sami chtěli to tvrdé jádro toho islámu. Oni chtěli tu šáriu, oni chtěli prostě to, jo, takže samozřejmě to se jim vrátilo a Irán je velice, řekněme, takovou zásadovou a velice tvrdou islámskou zemí právě, která se vyznačuje i tomu postoji, nebo silně se vyznačuje tím postojem nebo tomu postavení těch žen vlastně podřazených těm mužům. I když ono zase v tom islámu podřazených a nadřazených, jak v čem, oni i v tom islámu ty ženy mají v některých otázkách velmi silné slovo, ale to spíš teda v takových těch, řekněme těch rodinných, jo. Ale jinak samozřejmě všeobecně celospolečensky jsou podřízeny mužům. A jestli tedy mohu se vrátit zpátky k té zprávě, o které jsem mluvil, k té zprávě pro tu Evropskou komisi toho Evropského parlamentu, ze které tedy mělo vzniknout to nařízení,
tak tady v podstatě je bod 12, který já vám přečtu. Evropský parlament kritizuje označování třetích zemí za bezpečné země původu, bezpečné třetí země a první země azylu a zdůrazňuje, že dokonce i v zemích, které jsou považovány za bezpečné, mohou ženy trpět pronásledováním na základě pohlaví. A stejně tak osoby LGBTI mohou rovněž čelit zneužívání a proto mohou legitimně žádat o ochranu. A když si tenhle ten článek rozebereme, tak tady v podstatě je napsáno, ne že trpí pronásledováním na základě pohlaví, ne že čelí zneužívání, ale že mohou trpět a mohou čelit. To znamená, že tento článek 12 nám říká, že na základě pouhého předpokladu mají migranti nebo mohou migranti legitimně žádat o ochranu. A toto je velice nebezpečný, protože opět to říká jednoduše, že každý, kdo pochází z těch třetích zemích a jak jsou tady vyjmenované bezpečné třetí země a tak dále, takže každý, kdo řekne, že je genderově, že je na něm pácháno genderové násilí, nebo jak jsme se teď bavili, tak každý má prostě právo na tu mezinárodní ochranu, tedy na ten azyl. Což je něco naprosto neuvěřitelného, protože v podstatě se to týká úplně všech. A teď mám pro vás takový jeden návrh, pane Chytro. Já vím, že vy jste se sešel s Andrejem Babišem kvůli kompaktům, globálním paktům. A Andrej Babiš prohlásil v souladu s prezidentem Zemanem, že on osobně nebude mít problém s ratifikací Istanbulské úmluvy. A já se obávám, že pan Andrej Babiš není naprosto přesně o tom, co jste tady všechno říkal, informován. Myslíte si, že by to bylo možné se s ním nějakým způsobem spojit a vysvětlit mu, že i nejenom globální pakty, tedy pakt o emigraci a uprchlících, ale i Istanbulská úmluva je de facto otevíráním dveří do kořán muslimské migraci? Ano. Já už na tom pracuji, protože těch rozborů na tu Istanbulskou úmluvu z toho hlediska genderu a z hlediska rodiny a z hlediska grévia, tak těch už je uděláno hodně. Tady na tom zapracovala hodně Ivana Schneiderová, pan Kobza a další, ale já teďkon se budu vysloveně soustředit na tu Istanbulskou úmluvu v souvislosti právě s těmi globálními pakty a hlavně v souvislosti s tou migrací. Protože pokud tady máme premiéra, který tedy odmítá migraci tak, jak je prostě popsána v globálních paktech, tak samozřejmě si myslím, že je tady velká šance, pokud on dostane ty relevantní údaje, že by tedy z té ratifikace té Istanbulské úmluvy mohlo sejít, ten postoj by se jeho změnil. A já se o to budu velice, velice snažit, samozřejmě. Děláte velice záslužnou činnost, pane Chytro. Naši posluchači mi psali, že v podstatě vy jste ten člověk, který v podstatě zveřejnil podrobné informace o jak paktech, tak o Istanbulské smlouvě nebo úmluvě. A myslím si, že i my ze Svobodného rádia vám musíme poděkovat za vaši práci, protože to je úžasné, co jste vy dokázal. A můžeme vám, a věřím, že mluvím teď za všechny naše posluchače, takže vám můžeme jenom popřát, aby se vám tohleto podařilo taky, protože
já, abych se přiznal, já osobně mám strach, že Andrej Babiš, znova opakuju, není to můj šálek kávy, ale nicméně je to legitimně a legálně zvolený premiér České republiky podle výsledku voleb a měl by vědět o té Istanbulské úmluvě všechno to, co jsme si tady povídali. Ano. Já s váma naprosto souhlasím a samozřejmě, víte, u těch politiků všeobecně, já tedy doufám, že se na mě posluchači nebudou zlobit, ale já nemohu zveřejňovat úplně všechny jména, s kým já se povídám, stýkám se nebo předkládám ty svoje prostě, ale všeobecně, pokud to mohu říct, tak opravdu ti politici, oni ty informace ve většině případech právě vůbec nemají. Přesně tak. Protože ta jejich agenda, a já je nechci omlouvat nějak, ale já je na jednu stranu chápu, protože ta jejich agenda, ta práce toho poslance, oni tam toho mají prostě 10krát nebo 50krát víc. Já jsem tady třeba rok nebo přes rok přešel z toho Dublinu 4 na ty globální pakty, přes tu New Yorkskou deklaraci a tak dále, ale věnoval jsem se jenom jednomu tomu tématu. Kdežto ti politici nebo ti poslanci, oni prostě těch témat změn zákonu, to byste možná, pane Kapale, mohl vysvětlit víc vě, ale jako já to říkám tak, jak jsem to tam chvilku pozoroval, tak oni toho mají prostě hrozně moc. A když jim to opravdu někdo vysloveně, jak se říká, nenaservíruje pod tlakem, tak oni buď to přehlédnou, nebo prostě to je třeba osobně pro ně nezajímavý. Jo? Takže tam je prostě spousta takových těch proměnejch. No. Jenom máte pravdu, pane Chytro. Já když se bavím s těmi poslanci, tak příklad uvedu poslanec zahraničního výboru, místopředseda tohoto výboru, pan Jiří Kobza, tak my jsme to neříkali na vlnách nebo do rádia, ale protože jsme měli jiné věci, ale on tvrdí, že nejen naši poslanci nemají všechny informace, protože je ani mít nemohou, protože na jednu schůzi, která netrvá jeden den, ta trvá třeba 3-4 dny, tak mají také přes 40 až 50 materiálů, každý z těch materiálů čítá třeba 10 až 20 stran strojopisu, takže známe ty záběry, jak chodí poslanci do parlamentu a nosí sebou stohy papírů, takže oni to opravdu nejsou lidsky schopni všechno zjistit. A i když by toto měla být jejich priorita. Ale to, pane Chytro, není všechno. Oni toto přesně neznají ani členové Rady Evropy, kteří jsou v tom výboru pro evropské záležitosti. Magister Kopnov říkal, že oni to nevědí. Oni to vůbec koukali prý, jak... On říkal, oni na mě koukali, jak tele na nový vrata. Musel jsem jim vysvětlovat, o co jde Istanbul. Oni to nevědí. No teď to je jenom násilí. Ne. Oni to nevědí. A proto je potřeba, aby lidé jako vy se snažili to těm politikům nějakým způsobem vecpat pod nos. Já se o to snažím taky. Ano. Já právě vím, že vy jste hodně diskutovali a rozebírali tu Istanbulskou úmluvu, takže toto je všecko prostě potřeba dělat, hlavně tu osvětu, jo? Protože, ale nejenom mezi těmi politiky, ale i mezi lidmi. Já jestli teda můžu říct jenom v krátkosti, 17. listopad, tak my jsme tam byli takovou skupinkou mezi těma studentíkama nevědoucíma, ano. A měli jsme tam právě ty letáky proti globálnímu paktu a proti Istanbulské úmluvě a jenom takovej zážitek nebo takovej celkovej dojem z toho byl, že samozřejmě ty názorové rozdíly tam byly, občas to tam jako zajiskřilo, naštěstí jenom slovně, ale že ty lidi si ty letáky opravdu brali, ne proto, aby je rozškubali, ale je to téma opravdu zaujalo a rozdali se tam úplně všechny. A to
pozor, tady je důležitý zdůraznit to, že to bylo u těch lidech, u té protistrany. Ano, jo? Ano. A ano. Toto je, si myslím, právě taky velice, velice důležitý. Samozřejmě jedna paní tam řekla, ale prosím vás, co mi to cpete, mě to vůbec nezajímá. Jo, tak já jsem mi říkal, prosím vás, tak proč tady vůbec stojíte? Jako, proč tady se přidáváte na nějakou stranu někoho? Když, jo, rozumíte? Ano, ano, když vás to nezajímá, ano. Tak proč tady vlastně jste? Jo, a ta paní, no protože Babiš estébák, jo. Hmm. Takže to je prostě, no, to bychom o tom mohli mluvit až do rána. Přesně ale, tak. Ale jde i o to, že opravdu tyhle ty témata i ty lidi bez ohledu vlastně na jejich názory na určitý politiky nebo politické strany, takže tyhle ty témata ty lidi zaujaly a já si myslím, že to byl docela takovej úspěch těch letáků, se tam rozdalo několik stovek, takže jako je to potřeba prostě těm lidem, ale opravdu servírovat až přímo pod nos. Ano, je to tak, aby to byla to velice záslužná činnost. Pane Chyto, teď jsme se dostali k tomu, nebo informaci, že v Německu jedna dívčina v té neziskové organizaci přiměla svého otce, důchodce, aby ubytoval nějakého chudáka migranta, on byl z Afganistánu. Hmm. A určitě to znáte, určitě to víte. Ano. A mě by zajímal, ten Afganistánec ho, nebo Afgánec ho podříz ve spánku. Ano. Jak vy žijete v Německu při Berlíně, jak tam v podstatě se ten život s těmi spousty těch migrantů, jak se tam odvíjí, jak se tam žije, jak se tam lidé chovají, jak se Němci samotní na to dívají? Tak Berlín jako takovej je trošku specifický, protože to je silně multikulturní město. Tady opravdu převažuje taková ta část těch lidí, těch řekněme vítačů, nebo já to nerad používám, ale řeknu to těch levičáků. Hmm. A samozřejmě já tady pozoruji, a nejsem to jenom já, ale i jsem to slyšel od spousty jiných lidí, jak během těch 3 let posledních jsou Němci, teď mám na mysli vysloveně jenom Němce, jak jsou vůči sobě agresivnější a jak se vlastně to klima mezi těma, to společenský klima, mezi těma Němcema neuvěřitelně změnilo. Já vám uvedu třeba jenom takovej příklad. Já jsem jel, já nevím, je to v létě nějak, tady tou městskou dráhou, tím S-bánem, a telefonoval jsem tam. A já samozřejmě jsem mluvil, protože jsem telefonoval s někým do Čech, tak jsem mluvil česky, ale jako neřval jsem, nebo to, prostě jsem normálně tam stál u dveří a telefonoval. A přede mnou stál takovej starší německý pár a ten pán se otočil a normálně mi tam začal nadávat, jakože velice teda sprostě, že prostě takový jako já už by měli konečně z Německa vypadnout a že už těch kanaka, no, nebo kanaker, to je taková handlivá nadávka pro cizince, že už by měli prostě jít, jako se vrátit, odkud přitáhli, a tak bylo to velice nepříjemný. A toto se mi nikdy nestalo a už vůbec ne jako v Berlíně, teda, které je těžce multikulturní. Nicméně nechci říct, že bych se na tohohle z toho pána zlobil. Naopak já toho pána naprosto chápu, protože opravdu za ty 3 roky tady těch cizinců díky té migrační vlně přibylo strašně moc. A já když si vzpomenu, tak tady kousek ode mě je škola, ze který byl udělaný teda to dočasné ubytování pro tyhle ty migranty, hlavně tedy pro ty mladý. A samozřejmě tam v podstatě oni už tam dneska nejsou.
jsou, oni už se normálně dostali asi zřejmě nějaký ty byty a tak, ale když tam byli, tak oni, aby mohli otevřít tu školu, ta městská čas, aby mohla otevřít tu školu, tak samozřejmě je potřebovali někam přemístit. A našli jim místo někde v nějakém malém městě nebo snad na vesnici v Braniborsku. A kousek za Berlínem. A oni vám tam udělali, a já jsem zrovna v tu dobu právě šel do práce, takže jsem to viděl, oni vám tam normálně vytahali matrace přímo na silnici, na tu křižovatku obrovskou, tam je čtyřproudá silnice, a normálně tam udělali barikády a zapálili to tam během pár minut. Prostě to bylo jak válečná zóna. No, takže tam bylo prostě přes 50 policejních aut a tohohle z toho všeho. Ty výjevy tady jsou samozřejmě takovýhle, nebo byly častý, ale ono i teďkon je toho dost k vidění. V podstatě z těch médií, když se otevřete německý média, tak tam máte každý den něco. Prostě každý, není den, aby se tam nenapsal nějaký příspěvek, prostě kdy tam byl něco tomuhle tomu, jo. Jako to, samozřejmě ty policejní statistiky, které hovoří tedy o vzrůstu kriminality, tak ty hovoří jasně. Tady totiž to proběhla zpráva, nebo v médiích se objevila statistika kriminality v Německu, která hovořila o tom, že celkově kriminalita v Německu klesla. Ano, četli jsme. Ano. Ale pozor. Tuhletu zprávu převzali český média z deníku Die Welt. Protože ten je dostal samozřejmě od těch policejních tuším odborů k dispozici. Jenomže Die Welt po třech dnech napsal novou zprávu upřesňující, kde vysvětlil, že ona sice jako celek kriminalita klesla, jenomže do té kriminality celkový se započítávají i drobné krádeže, i prostě úplně drobná nějaká kriminalita, v podstatě řekněme bezvýznamná. A samozřejmě krádeže kol například a takovýhle věci. Ale takže ten uvedl, že teda tato kriminalita velice, velice klesla. V podstatě téměř jako kdyby vymizela. Ale naopak ji nahradila o 100 000 případů ročně. Jo, za ten rok. O 100 000 případů za ten rok. Kriminalita těžká. To znamená těžký ublížení na zdraví, drogový delikty, znásilnění, vraždy a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě ta původní zpráva, ano, celkově, když si vezmeme, že někdo někoho tamhle plácnul, jo, nebo prostě někomu vytáhl peněženku, tak ano, ta kriminalita jako celek klesla, ale díky tomu, že v podstatě téměř vymizela nebo klesla na úplně minimální úroveň taková ta lehká kriminalita, ale neuvěřitelně vylítla právě tato těžká nebo závažná kriminalita. A to už česká média neuvedla. Ne. A oni mi to samozřejmě potom otloukali sluníčkáři hodně, mi to posílali do zpráv a podívej, vy tady strašíte a podívej chytro, ty tady prostě děláš a hoaxy šíříš a tak. A já říkám, jo, tak tady máš aktualizovanou zprávu a tady si to můžeš přečíst, jo, taky jsem to tenkrát přiložil a nazdílel. Takže tady vidíme na tom i tu práci těch českých médií, no, že oni si vytahují opravdu taky jenom to, co se jim hodí. Tak pane chytro, my si teď dáme čtvrtinky přestávku, abyste si mohl odpočinout. Mm-hmm. A po přestávce bychom dali prostor posluchačům, aby mohli volat a psát SMSky na telefon 731 720 756. Ale ještě předtím bych rád v krátkosti pohovořil o roli AfD v Německu. Mm-hmm. Takže to hned po přestávce, ano? Ano. Takže já teďka pustím nějakou muziku a ve čtvrt na 9 se budu těšit na slyšenou. Taky se těším. Je po přestávce a já volám pana Zdeňka Chytru. Slyšíme se?
Ano, slyšíme se, zdravím vás. Tak ještě jednou dobrý večer, pane Chytro. Dobrý večer vám. Než dáme prostor posluchačům, vaši posluchači, vydržte chvilku, prosím, ještě. Pane Chytro, v poslední době začíná zvyšovat své preference, a to dosti podstatně, Alternativ für Deutschland, AfD. Je to strana, která je protimigrační, ale na druhou stranu jsem dostal informaci, nebo přečetl jsem si někde, že Alternativa pro Německo podporuje zrušení Benešových dekretů. Víte o tom něco? Ano. Ty Benešovy dekrety, tak ty se propírají v podstatě od roku 2015. Já jenom v krátkosti řeknu tu historii, která se k tomu váže v souvislosti s AfD. V roce 2015 tiskový mluvčí saské AfD vydal tedy první oficiální zprávu, která samozřejmě je veřejná, takže je stále k dohledání na internetu, o tom, že by Česká republika měla tedy zrušit Benešovy dekrety. Minulý rok při volbách potom bavorská AfD, respektive nějaká část mládežnické organizace, rozdávala před vlastně před nějakou tou volební místností letáky, kde tedy taky byla, kde tedy taky se psalo o zrušení Benešových dekretů. Oni tam snad přislibovali nějak, že se mají Benešovy dekrety zrušit. Za tuhletu akci, která nebyla tedy povolená vedením AfD, samozřejmě byli vyloučeni někteří členové a dokonce tam padly i nějaký trestní oznámení. Nicméně teď se objevila zhruba před měsícem takzvaná malá, takzvaná Kleine Anfrage, já nevím, jak to přeložil, malý dotaz nebo malé dotázání na vládu, také právě v souvislosti s Benešovými dekrety a se zrušením Benešových dekretů. A bohužel s velkým politováním musím tady říct, že pod tím byla podepsaná Alice Weidel a byl pod tím podepsaný samozřejmě Gauland. Já ty dokumenty mám samozřejmě stažený a já bych tohleto rád probral právě s mojí, řekněme, šéfovou, s Beatrix von Storch, která vím, že je naprosto zásadně proti tomuto, proti zrušení Benešov a vůbec otevírání nebo rozebírání ty otázky zrušení Benešových dekretů. Nicméně to AfD je samozřejmě strana, takže tam ty stanoviska prostě závisí tak jako v každé straně na více hlasech. A já se přiznám, já jsem teďkon právě díky těm globálním paktům a té situaci, co je u nás a tak dále, neměl ještě čas ní o tom pořádně pohovořit. Takže já tohleto, sleduji. Samozřejmě mě to velice znervózňuje a velice mě to štve. A já bych byl rád, kdybych k tomu dostal a já to stanovisko samozřejmě pevný nějaký dostanu, ale teď momentálně bohužel k tomu nic víc zatím říct nemůžu. Tak zaprvé bych vám chtěl poděkovat za to, že se to zajímáte. Potom, až budete vidět nějaké stanoviska, mohli bychom si o tom popovídat, protože otázky Benešových dekretů jsou pro Čechy velmi životně důležité. A za druhé, ono je to v podstatě podle mého názoru otevírání pandořiny skřínky, protože otevření otázky Benešových dekretů by bylo zpochybňování postupimské dohody, to za A, a za druhý by to znovu otevřelo otázku válečných reparací. To, jak víme, tak to je otázka, která byla už několikrát odložena. Takže byl bych rád, aby až budete vědět nějakou tu informaci,
tak abychom si o tom mohli udělat pořad, a to z jednoho důvodu, protože my tady v podstatě fandíme boji AFD o zastavení té bezbřehé migrace, ale na druhou stranu zase nás toto, nás vlastence, nás tato informace zaskočila. Takže ano, uvidíme. No, mě, co se týče Benešových dekretů, tak právě takovýhle, řekněme, situace mě hodně štvou. Ano, mě taky. A já, jakmile se něco takovýhleho dovím a mám proto podklad, tak já to samozřejmě předávám dál a, jak se říká, rejpu do toho. Protože v případě, že by AFD vysloveně si dala, řekněme, do volebního programu, jo, nebo do nějakého prostě do nějakých zásadních postupů nebo do nějakého plánování politického právě Benešovy dekrety, tak já by jsem okamžitě ukončil svoji činnost v podstatě v zaměstnání a tak dále, protože přesto jako u mě taky vlak nejede. Tím, že AFD jako taková je zavalená, řekněme, spoustou jiných pro Německo mnohem závažnějších témat, tak samozřejmě ty Benešovy dekrety jsou, aspoň podle těch poznatků, co mám já, okrajové, opravdu velice okrajové téma. Ano, ale říkám, je to pro mě taky nepřijatelný a já budu prostě dělat to, co je v mých silách, a samozřejmě budu se dožadovat toho osvětlení a toho vysvětlení. Jo. Protože ty hlasy v tom AFD, oni jsou tam taky různorodý, ne všichni souhlasí se vším a tam záleží spíš na tom, jaká ta strana, řekněme, třeba převažuje. Jo, kolik těch hlasů by bylo fakticky skutečně pro a kolik proti. A ono se to dá velice potom snadno po nějakém tom vyjádření i odvodit. Takže, ale já nechci předjímat, já toto opravdu budu zjišťovat, zjišťuju to, ale z časových důvodů zatím jsem se omlouvám k tomu moc ne. Dál neposunul. V podstatě to bylo jenom to, tady mám SMSku a shodou okolností mi pan posluchač Petr D. píše něco podobného s dotazem, tak jsme na to odpovídali, takže to bylo to, ale teď otevřu další teda SMSku s dotazem. Tady, že paní Renata, zdravím oba, nemá dotaz, ale děkujeme za to, že jsme, takže paní Renato, děkujeme. Jo, děkujeme. Já jsem taky rád za to, že jí jsme, já neříkám jsem, protože to nemám rád, ale že jí jsme, protože pro mě každý člověk, který se takhle věnuje v podstatě těmhle svým tématům a který dělá, řekněme, tu osvětu, tak je prostě důležitý a má, řekněme, nezaměnitelný a nenahraditelný zastoupení v té společnosti. Ano, je to tak. Ano. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Máte zprávy o tom, kdyby se měla ta Istanbulská úmluva v parlamentu ratifikovat už v prosinci nebo v lednu? Děkuji vám oběma za to, co děláte, Milena Blansko. Paní Hybeneno, pokud jsem hovořil o Istanbulské smlouvě před 14 dny s poslancem Mírkou Kobzou, tak podle plánu by se to mělo projednávat ještě v prosinci. Nevím, jestli se to neprodlouží, protože jak víme, tak tento týden by na schůzi poslanecké sněmovny se mělo hlasovat o důvěře vlády a jak známo, tak každý ten poslanec, když se hovoří o nedůležitých, no ona to je důležité téma, ale když se hovoří o velmi zásadních zákonech, tak tam není tolik interpelací a tolik příspěvků, jako když se jedná o důvěře vlády, takže nevím, jestli se to dostane na ten pořad. Každopádně mám v plánu koncem listopadu, začátkem prosince pozvat sem podle času samozřejmě Jirku Kobzu, tak bychom se o tom zase popovídali.
Tak já nevím, jestli máte o tom, pane Chytrový, nějaké blížší informace. Já teda vím o tom, co mi říkal poslanec Kobza. Mně se na to taky ptá spousta lidí. Bohužel já ty informace nemám, ale mám informace trochu ke globálnímu paktu. Tady ten globální pakt v podstatě, tady máme ještě chvilku čas, protože já jsem se domníval, že 15. by měli tedy poslanci se vyjádřit k tomu stanovisku té vlády, ale to se posune až někdy taky právě snad na prosinec nebo až dokonce na leden, a teď těžko říct právě, jak jste vysvětloval, takže zatím se mi nedostal ani vlastně ten termín, kdyby ta vláda o tom měla jednat, takže ale je to posunutý. Je to posunutý, ano. Je to taky posunutý. Já jsem včera hovořil s Tomiem Okamurou a on říkal, že teďka tam je, on je místopředseda sněmovny, takže teďka se tam jako ten dlouhodobý program mění, tak uvidíme, ale já se na to budu ptát 5. prosince, vážení posluchači, tady bude sedět vedle mě Tomio Okamura, tak jedna z mých otázek bude, kdy se bude projednávat Istanbulská smlouva a globální pakty. Tak máme teď telefon, tak ho vemu. Dobrý večer. Pane Kapal, zdravím vás, zdravím až Zdeňka, tady je Karel z Berlína. Zdravím, pane Karle. Zdravím. Ahoj, Zdeňku. Ahoj. Mám pocit, dvakrát potkali na demonstraci, že to delší. Jo, já si pamatuju. A ještě s Vítkem, jestli si vzpomínáš. Měl bych, takže tě pozdravuju taky. Tak já bych jenom chtěl říct také drobnosti k tomu AFD, jak jste mluvili o těch Benešových dekretech. Oni to opravdu nemají jednoduché. To jsou vesměs lidi z Bavorska. A řekl bych, že se tam snaží jako získat nějaké hlasy, ale věřím tomu, že to není nějaká nosná část jejich programu. Ano, ano. Já jako se vidím jako sám, jako AFD sympatizant, takže to vidím asi takhle. A ještě takové drobnosti, třeba tady v Berlíně, jak to funguje, vy jste mluvili o tom, jak tady ty lidi žijí. Oni žijí vedle sebe, ale ne spolu, ti černí a bílí. A taková drobnost, například tady ten okrsek, co se jmenuje Gesundbrunnen, on, to je, řekněme, takový okres. Tam je 88% muslimských dětí do 14 let. Takže si člověk může představit, jak to tady za 10 let bude vypadat. Ano, ano, ano. A proto říkám pořád v Čechách, s kýmkoliv mluvím, dávejte si pozor, snažte se, aby se tam toho, aby to Babiš nedal podepsat, protože jinak se z toho zblázníme v České republice. Ono těch, říkám, 88% muslimských dětí do 14 let, to už je sila. Ano. No a ještě taková drobnost, kam se ztrácají ti migranti, nebo respektive takzvaní běženci, uprchlíci. Tady například je v Berlíně taková vyhláška, že jakmile nějaký berlínský postaví dům, co patří pod město, tak tam je podmínka 20 až 25% se musí předat na tyto běžence. To znamená, jakmile nějaká státní firma postaví barák, ve kterém je 100 jednotek, tak 25 jednotek musí jít na takzvané běžence. Takže to už je taky taková síla. To je síla. To jsou takové drobnosti. Jinak rád, jsou rád, jako že se do toho tak vrzl Zdeňku, opravdu to udělal velice dobře, protože hodně lidem to rozhodně otevřelo oči. Tady v Německu se to taky rozjelo jenom díky AFD, ano. Jak u nás se to asi rozběhlo kvůli tobě a kvůli SPD, že jo? Protože v podstatě před dvoma měsícama tady o tom nikdo nevěděl, dá se říct. To je na tom to nejhorší, že se to snaží skoro v každé zemi, řekněme, tajně podepsat a pak ti budu zpětně tvrdit, že to je nezávazné. Ano, ukutlávají to. 80krát je tam psané, že se zavazujeme. Ano. To přece je nesmysl. Takže tak jenom tahle drobnost. Oba dva se ještě pozdravuju, ať nezdržuju, ať mají ještě jiný možnost. Jo, tak se opatrujte oba dva, děkujem za pořad a měj se dobře, Zdeňo. Děkujem za zavolání. Naschranou. Jo, naschle, čau, čau. Tak já vím teď dotaz. Dobrý večer, zdravím vás oba dva pánové. Mám dotaz na pana Chytru, zda nemá strach bydlet v Německu, jestli se nebojí, že ho některý emigrant na ulici popíchá nožem nebo mu vyleje kyselinu do obličeje, a jaká by musela nastat situace, aby se rozhodl odstěhovat sebe třeba do Jižní Ameriky. Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Tak já v
podstatě už mám za sebou takovej jeden, řekněme, nepříjemný zážitek z roku 2016, z léta, kdy jsem byl v práci tady v jedné takový taky ne zrovna hezký části, Rudou se to jmenuje. A já jsem tam seděl v tom U-bánu, tedy v té podzemní dráze, v tom vagonu na té koneční. Přistoupili tam právě dva takový mladí, těm bylo tak kolem 15-16 a seděli jsme tam sami v tom vagóně. A já nevím, jestli to byli Turkové nebo Arabové, nicméně když se ten vlak rozjel a oni zjistili, že jsem tam sám, tak ten jeden z nich vytáhl nůž a sedl si ke mně a začali tam do mě něco mudrovat. Já už nevím, co po mně přesně chtěli. Já si jenom pamatuju, že jsem tenkrát ze sebe dělal úplnýho pitomce a v podstatě jsem ten hovor stáčel úplně jiným směrem, než oni si představovali, protože oni samozřejmě si mysleli, že mě vyprovokují, a udržel jsem to až teda, když potom se ten vlak zaplnil na další stanici a oni vystoupili, ale ten už na krku nebyl zrovna nic příjemného. Já upřímně říkám, že já jako strach, jako takovej, jako se po sebe vysloveně bál, tak já strach nemám, ale samozřejmě obavy tady jsou. Já se dívám kolem sebe, kdo prostě kolem mě chodí, nebo i v těch prostředcích městské hromadné dopravy, prostě, jo, takže ono člověk je opatrnější a je pravda, že já za ty poslední 3 roky už, dřív jsem třeba takhle šel večer někam a za ty 3 poslední roky už prostě večer nikam nechodím, protože tady se většinou potulují právě večer takový ty skupinky těch mladistvých nebo mladých Arabů a Turků a oni, řekněme, jsou dost takový horkokrevní a provokujou, takže prostě nechodím a nebudu. A ta druhá část dotazu, co by mě muselo přimět, abych se odstěhoval do Jižní Ameriky. Do Jižní. Ano, já teda nevím, jestli bych se zrovna stěhoval do Jižní Ameriky, ale to by se musela celá Evropa pravděpodobně úplně totálně zislamizovat a v podstatě ta společnost by se musela jako zhroutit. Ale víte, já jsem jednou řekl, vy jste to, pane Kapale, taky jednou zmiňoval, že jsem prohlásil, že prostě budu emigrovat, protože já jsem tenkrát řekl skutečně veřejně, že jsem se nenarodil proto, aby jsem tady žil v nějakých nepokojích nebo v nějakých prostě tom. Ale na druhou stranu, já jsem ten svůj názor tak nějak přehodnotil a v podstatě, tak jak jsme se posunuli teďkon dál, tak mně by to připadalo takový jako zbabělý, jo? Takže já nevím. Já by jsem asi určitě by jsem neodcházel. Prostě kdyby tady třeba byly nějaký občanský nepokoje, teďko myslím v Evropě, kdyby byly tady v Německu, tak půjdu do Čech, to je jasný. Ale protože tam by bylo to riziko, že by to tam taky mohlo třeba něco vypuknout a tak, ale asi bych nešel nikam. Za prvý už na to nemám ten věk a za druhý by mi to prostě, já bych si to potom asi vyčítal a to bych nechtěl. Takže já vám strašně moc rozumím. Jasně, v 68. roce, když nás obsadili Rusové, tedy nových bylo 5 těch států, ale Rusové, tak moje příbuzná Olga Fikotová, olympijská vítězka z Melbourne, která se tam v 56. roce vdala přímo v Melbourne za ortaky olympijského vítěze v hodu kladivem Harolda Connollyho a měli sportovní školu velkou v Kalifornii, tak psala tátovi tehdy, že tady u nás asi bude válka a že abychom se dostali kamkoliv za hranice Československa, zavolali ji na její účet a že ona se postará o to, aby nás vzala k sobě do ty Kalifornie. A já jsem tenkrát měl půlroční holčičku, takže jsem jí odpověděl, tý svý tetě, že jí sice moc krát děkuju, ale že
já chci žít v Československu doma a budu dělat všechno pro to, aby Československo bylo svobodnou a krásnou zemí, kde se dobře žije, že utíkat nechci. A taky jsem nikdy neměl vůbec žádnou chuť emigrovat, i když jsem pak přišel o práci a takovýhle věci a tohleto, ale emigrovat jsem nechtěl, radši jsem se prál. Tak. Takže o to víc si vás cením, protože to je podobné postoj, jako jsem měl já tehdy. Tady mám na vás žádost, pane Chytro. Mm-hmm. Dobrý večer, pánové. Jak pan Chytra říkal, že rozdával ty informační letáky, nemohl by jejich text někde na síť vystavit k vytištění a tak, aby jiní to mohli šířit? Borek z Brna. Mm-hmm. Tak oni ty letáky jako takový jsou v PDF-ku ke stažení, ale já z toho vytáhnu ten text a dám ho do udělám z toho takový jednoduchý PDF-ko a dám to k šíření, protože toto není jediný dotaz a přece jenom, aby ty lidi si to mohli nějak prostě jednoduše vytisknout, tak nějak, protože ty letáky jsou přece jenom překlapovací a to, a když si to vytisknou na A4, tak to pro ně bude jednodušší. A musíte takže ještě říct, to já udělám. Musíte ještě, pane Chyto, říct, kde to bude k nalezení, ten jo, text. Tak můžu to poslat, když tak zase vám, pane Kapale, určitě. A, pošlete. Protože u vás to lidi najdou a já to potom dám i na naše stránky a na svůj profil, tam lidi si to vždycky tak jako šikovně vyhledají, takže těch možností potom bude víc. Já pak dám tam i odkazy, kde všude možně to bude jako ke stažení. No. Protože já ty body k tomu mám, v tom letáku je to napsané tak jednoduše, srozumitelně, takže toto je dobrý nápad. Takže když mi to pošlete, tak to bude umístění, vážení posluchači, na stránkách Svobodného rádia, které znáte všichni. Tak děkuju moc. Tak další dotaz. Dobrý den, pánové. Co si Zdeněk myslí o tom, že je ad fiat opozice, AFD, fiat opozici stále více o tom mluví? Například Oliver Janisch je zděšený, že v Bavorsku nenechali přepočítat hlasy. Evidentně se podvádělo. Zelení super výsledek a AFD to nenechalo přepočítat. Dost mě zklamaný. Zklamali. Bystroň na jedné fotce držel ruce stejně jako baba Makrela. Nevím, co si mám o tom myslet. Z dítky Petr z Prahy. Tady je napsáno Per, ale já myslím, že to má být Petr z Prahy. Tak, Tak já to AFD jako takhle detailně zas až tolik nesleduju, protože na to jednoduše nemám čas. Ale co se týče toho přepočítávání hlasu, tak já tuším, že tam padla nějaká snad stížnost, ale víte, tady s těma volbama, tak tady samozřejmě vždycky, když jsou tady volby, vždycky, tak se objeví zprávy o tom, že se tady natrhávají lístky, že chodějí lístky prostě, že se tam ustříhaný rohy. Pamatuju si, že tam byly i něco obyčejnou tuškou, že tam měli to lidi vyplňovat, pak to bylo gumovaný a přepisovaný. Toho je strašná spousta. A já k tomu můžu říct jenom to, že nevím, do jaký míry tady ty ochranné mechanismy fungují nebo nefungují, nebo jsou dokonce prostě už, řekněme, zkorumpovaný, jo, když to tak povím. Já prostě bohužel do tohohle z toho takhle až úplně nevidím, takže nevím, ale pokud chce někdo znát můj subjektivní názor na to, jestli se podvádí u voleb, tak já se přikláním velmi k tomu, že ano, protože já jsem se spoustou lidí mluvil, co se děli v těch volebních komisích a ti samozřejmě právě vyprávěli taky věci, že nechávali volat třeba policii, protože měli podezření na to, že tam prostě nějak s těma lístkama manipuluje špatně a tak dále. Jo, vždycky něco u těch voleb prostě je. A jinak, co pan Bystroň, že držel ruce jako Obama Krala, to je znak zednářů. Ty spojené palce a ukazováčky, to je znak pyramidy a je to znak bez zednářů.
Ano, ano. Já jsem to teda u pana Vystroně nikdy nepostřehl, ale ne. je to teda zajímavý postřeh. Jinak já pana Vystroně nesleduju vůbec, protože já jsem se s ním zkusil párkrát a oni mě o to lidi žádali, jestli teda by jsem s ním nemohl se nakontaktovat na něj nebo promluvit si s ním nebo to, helejte, mně se to nikdy nepodařilo, já jsem mu psal několikrát, snažil jsem se i telefonicky a prostě tam ta komunikace jako není nějak možná, takže já prostě od té doby ho nesleduju. Já mám informace od tedy Beatrix von Storch, se kterou jsem v úzkém kontaktu a pro mě je to, řekněme, dostačující, co se týče AFD. Jinak já jsem dostal spojení na pana Vystroně taky. Kontaktoval jsem ho několikrát se žádostí o vystoupení u nás v rádiu. Ani jednou nebylo na to reagováno, takže jsem přestal. Tak to zase je moje zkušenost taky. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěl bych se zeptat pana Chytry, jestli neví něco o falšování statistik kriminality migrantů v Německu. Prý se tak děje už na policejních stanicích. Ptá se Zbyněk z Freibergu. To jsou zase takové otázky, na které já přesně nedokážu úplně odpovědět. Ty statistiky jsou samozřejmě zkreslené. Já si nemyslím, že oni v nich vysloveně podvádějí, ale oni s nimi manipulují v takovém tom kontextu, jak jsem o něm hovořil právě v tom dnešním pořadu, že oni vezmou statistiku kompletně celou a zahrnou do ní prostě, řekněme, méně podstatné nebo naprosto nepodstatné věci a najednou ta statistika nabere úplně jiného významu a jiných rozměrů. Ale to není jenom, to nejsou jenom statistiky, co se týče kriminality u policie, ale tady se s těma statistikama v tomhle kontextu manipuluje třeba například i při nezaměstnanosti, když se dělá, jo. Protože samozřejmě, co já vím, tak tady spadají, já dám jenom takový jednoduchý příklad, tady spadají do statistik nezaměstnanosti lidé, kteří jsou tedy na, buď na tom Hartz-IV, na té sociálce, nebo na tom Arbeitsamt, kde odkud tedy pobírají ty dávky v nezaměstnanosti a teprve potom jdou na ty sociální dávky, když si nenajdou jinou práci, ale třeba když jsou už na tom Hartz-IV, na té sociálce, tak oni dostanou takzvaný másnáme po nějakém určitém čase a to je prostě výzva té sociálky tomu, oni tomu říkají klient, aby prostě šel si udělat nějaký, řekněme, rekvalifikační kurz. A jakmile začne ten dotyčnej dělat ten rekvalifikační kurz, tak najednou z těch statistik nezaměstnanosti úplně vypadne. Jo, přitom je fakticky nezaměstnaný a stojí ten stát ještě mnohem víc peněz, ale papírově nebo statisticky prostě je plnohodnotně zaměstnán. Takže to je takový ten jeden příklad, jak se prostě dají zmanipulovat ty statistiky a já ty statistiky vůbec veškerý beru s obrovskou rezervou, protože já tady znám pár policistů přímo v Berlíně a i výš postavených. A já vím, co se mezi tou policií tady děje. A ono není ani, víte, ono ani není se čemu divit, že většina takových těch, řekněme, běžných policistů třeba volila právě AFD, protože ty toho mají plný zuby od toho roku 2015. Věřím tomu. Další dotaz. Dobrý večer. Pane Kapale, prosím, můžete upřesnit, které ženy z KSČM a kde zveřejnili onen otevřený dopis k Istanbulu? Nemohu to nikde na netu najít. Jsem zděšena. Děkuji vám nejen za to, ale i za ostatní práci vás všech v rádiu, píše Marie P. Paní Marie, najděte si na internetu Halo noviny. Myslím si, že to vyšlo předminulý čtvrtek v Halo novinách.
buď minulý nebo předminulý čtvrtek, teď si nejsem jistý, ale je to v Halo novinách. Já to z toho, z těch Halo novin, to mám také na počítači a opravdu to byly ženy z KSČM, takže které byl jsem z toho taky zděšený, které v podstatě říkali, že jsou proti Piťhovi, že tam pan Piťha dokonce lhal a že ty istanbulské úmluvy jsou dobré pro ženy i v České republice. Najděte si to na internetu v Halo noviny. Jinak, jestli mohu do toho vstoupit, no, jenom z maličkostí, já jsem teďkon narazil na webové stránky, vy jste se mě, pane Kapale, ptal dneska, jestli nevím, kde jsou ty preambule a ty, ty důvodové zprávy, ano. Tak tady přímo na webu rovné šance, tak tady jsou rozchodníky, kde mají jak tu Istanbulskou úmluvu, tak mají tady i důvodovou zprávu Evropské komise, usnesení Evropského parlamentu. Výborně. A mají tady i na rozchodník na základní testy, včetně důvodové zprávy Rady Evropy, ale mají to teda samozřejmě tady v angličtině, ty důvodové zprávy nejsou v češtině, jo, ty nepřeložili. Jistě. Ale jsou tady ke stažení. Rovné šance. www.rovnesance.cz, ano. Díky, podívám se na to, pane Chytro. Já vám to zašlu, ten podcast celý. Jo, pošlete, bude tak hodný. Tak další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Chytro, s úctou se vám klaním za to, jakou prospěšnou činnost děláte pro nás obyčejné lidi tím, že překládáte taková svinstva jako Istanbulská úmluva či globální pakty. Když už máme tu možnost sdílet vysílání Svobodného rádia s vámi, nemohl byste do éteru povědět, jak funguje v Německu to hnusné grévio? Jen ať to všichni slyší. Pokud to Babiš prosadí, tak je s námi amen. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Tak tady už se samozřejmě objevují případy, nebo jsou případy, protože jak jsem říkal, tak v roce 2014 Německo ratifikovalo Istanbulskou úmluvu a samozřejmě ten Jugendamt, ta sociálka je tady tím teda silně ovlivněna. Objevují se tady případy odebírání tedy těch dětí z rodin. Já když najdu, tak samozřejmě můžu se podívat, nebo u nás v práci se tomu přímo tomu věnuje jedna kolegyně, tak já ji můžu poprosit, můžu určitě ty případy nasdílet. Nicméně tady bych ještě upozornil na jedno hledisko a to je hlavně implementace té genderové ideologie nebo toho genderového mainstreamingu do škol a do školek a vůbec mezi ty nejmladší mládež nebo mezi ty nejmenší děti. Ano, ano. Protože samozřejmě není to dlouho, co například berlínský senát právě vydal genderovou příručku pro pedagogy mateřských škol, na základě které teda měli ti pedagogové ty děti už učit, že si právě můžou vybrat pohlaví, sexuální orientaci, že holčička si může vybrat klučičí jméno a tak dále a tak dále. Já tu příručku možná ještě někde mám uloženou. Je to něco prostě neskutečného a ta implementace toho genderu tady teda v Německu běží už na plný obrátky. Takže toto je, bych řekl, druhá velice závažná a velice zásadní věc, právě to genderové ovlivňování těch malých dětí už od raného věku, od těch školek. Tady to běží taky na plné koule, abych tak řekl, na plné pecky. Já tady se budu bavit s paní Žilkou Cunninghamovou o tom a mám tady informace od další naší posluchačky a spolupracovnice Mileny Míčové, taky učitelka na střední škole, kde mám nějaké materiály, které tohleto podporují, ale nechávám si ale až na ten pořad o tom školství. Takže ano. U nás to běží, pane Chytro, už taky. I od školek. Dokonce to určitě víte, jak pan herec donutil
namluvil pro to dětské vysílání České televize tu pohádku o tom, jak princezna si vzala černouška a záviděla mu, že je černý a že to je lepší a tak dále a tak dále. A že měla princezna jednu malou vadu. Ano. Že... Teda to jsem koukal na to jako blázen. Já taky. Neuvěřitelný. Ano. Tak mám tady... tady jasně. Díky Zdendo za ohromný kus práce a tobě, Vladimíre, za skvělý pořad. Nedáme svou kůži, lacino. Na naší straně je pravda. Pavel Matějka, náš? Je, zdravím Pavla Matějku, no samozřejmě. Náš spolupracovník Pavel Matějka. Takže Pavle, zdravím taky. A děkujeme oba dva. Ano, moc. Tak máme tady další dotaz. Hezký večer, pánové. Opět vynikající pořad se Zdenkem. Pro mě je to člověk, o kterého by se měl zajímat pan prezident Zeman, a příští rok ho vyznamenat za to, co pro nás všechny dělá. Je to vlastenec jako sušebnice. Hodně štěstí a pevné nervy. Petr z Rousínova. No, tak já vám teda si myslím, že byste si to zasloužil taky, protože všechna čest pro to, co děláte, pane Chytro. A jestli byste se k tomu chtěl vyjádřit, to nebyl žádný dotaz, takže jestli byste se chtěl k tomu přání pana Petra z Rousinova vyjádřit, je to teda milé od něj, opravdu. Je to velice milé, já jsem překvapený, kolik lidí mi takhle jako děkuje i veřejně, i v soukromých zprávách, v rádiu, u vás, na Facebooku a tak dále, ale já si myslím, že samozřejmě ta práce, že to nebylo jenom vysloveně jenom moje práce. Tam prostě to bylo takový to soukolí, zase nějakou práci odvedli třeba poslanci v poslanecké sněmovně, já nevím, třeba za SPD, nebo i třeba za to KDU, který proti tomu taky šijou. Jo, to, ale to je zase to rozdělení. Oni to dělají na ty politické úrovni a já to prostě dělám, řekněme, na ty aktivistické úrovni. No. Tak jako je to příjemné, já všem děkuju, ale já teď budu se věnovat zase tomu Istanbulu. Já nevím, co na to říct. No. Jasný. No. Tak mám tady teď ještě dodatek od Karla z Berlína, který nám před chvíli volal. Policejní statistika v Německu funguje. Takhle, když se například stane trestný čin a pachatel není dopaden, tak se to oficiálně přiřadí do skupiny rechtsextrémische deliktů, píše Karel Berlín, a že se to neobjeví v podstatě v té statistice. Jo. Tak. A to je zajímavé, že to teda rovnou, to je pro mě nová informace, protože já jsem netušil, že oni takovéto případy, když to zakládají, tak že to zakládají přímo s tím přívlastkem pravicově extremistická trestná činnost. Jo. Pravicově to je teda pro mě něco nového. Delikt. Pane Kapale, jestli můžu jenom ještě takovou poznámku, když jsme u té kriminality. Ano. Já jsem byl minulý týden nebo předminulý týden u soudu, protože mě právě jeden Arab v roce 2015 v dubnu, přepadl v podniku, ve kterém jsem tenkrát dělal a vybral mi tam kasu. Bylo to loupežné přepadení a jenom, aby lidi teda věděli, jak funguje ta justice tady v Německu, tak tento uprchlík, tehdy mu bylo tuším 16, tak tento uprchlík za toto loupežné přepadení dostal u toho soudu tedy 3,5 roku podmínku a tuším 200 hodin veřejně prospěšných prací. Já jsem byl tedy předvolán k tomu soudu, abych tam šel svědčit, a když jsem seděl před tou soudní síní už hodinu a půl, tak se najednou otevřely dveře, právě oni vystoupili z té soudní síně, tenhle Ali, to příjmení nebudu jmenovat, byla do něj zavěšená tedy mladá německá slečna, vedle něj šel právník a hrozně se radovali teda, jak to skvěle dopadlo a jak to úplně bylo všecko super. Já jsem na to koukal teda jak opařenej,
A když jsem se potom ptal toho policisty, co tam vlastně stál, říkám, prosím vás, proč jsem sem vůbec chodil, jo, tak on mi řekl, no víte, vaše výpověď asi nebyla potřeba, tak můžete jít, jít domů. Víte, mě tohle to překvapilo, já jsem z toho byl chvilku opravdu špatný ten den, ale já jsem si potom uvědomil, jaký to musí být vlastně pro ty třeba rodiče těch obětí, těch dívek právě ano, ano. Toho znásilnění nebo těch vražd, když takovýhle výjevy zažívají oni. Jo. To musí být něco prostě ukrutně bolestného, nepředstavitelná nespravedlnost si myslím, já si to nedokážu představit. Jo. Trošku jsem se možná na chvilku do toho mohl nějakým způsobem aspoň přiblížit, jakože bych se do toho vžil, ale teda to, ta justice tady, to je prostě, to, ten dvojí metr tady prostě je a to mi nikdo nevymluví. Víte, já se jenom divím, pane Chytro, jedné věci. Beru to podle sebe, já nevím, ale nevím, jak bych se zachoval být otcem dcery, kterou by takový migrant nějakým způsobem třeba zavraždil nebo připravil život a pak bych u soudu se dozvěděl, že dostane podmínku, tak já si myslím, že ten člověk, já bych se na něj počkal a ten člověk by to nepřežil. Kdybych potom byl zavřený, to jako vím, ale já se divím, že ti lidé se nebrání tímto způsobem. Víte, tady byl, a není to tak dlouho, právě v médiích taky jeden případ, kdy ten otec u toho soudu to nevydržel a přímo v té soudní síni mu skočil tomu pachatelovi právě po krku. Jo? A nakonec teda odsoudili toho otce. Takže to bylo takový ještě úplně... Paradox. A absolutní. Absolutní. Ano, ano. Jo, já o tom takže... případě vím, já jsem to viděl na někde na nějakých stránkách. Nicméně, víte, já jsem kdysi četl román El Cid. Bylo to ve Španělsku boj, potom byl natočený nádherný film, o tom myslím, že ho hrál El Cid a hrál Charlton Heston. A já jsem četl tu knihu a tam se v jedné té pasáži říkali to ti Španěle Katalánci, pokud se zlu nebráníš, tak zlo tě zahubí. Ano. A já si myslím, že my se musíme bránit proto, abychom nebyli zahubeni. To je prostý put sebezáchovy. Takhle ano. To vidím já. Já s váma naprosto, ale naprosto souhlasím v tomto. Naprosto. Tak mám tady ještě jednu SMS-ku od pana Petra z Prahy. Zdeněk je super, fakt super. Ta skromnost, ale pan Kapal ten taky, jste skvělý oba dva. Petr z Prahy, ano Petr, překlepl jsem se, takže díky Petře, já jsem jo, si tam myslel. Díky, no. Tak, a mám tady ještě jednu SMSku a budeme asi muset končit, protože už bude 9. hodina. Ježíš, to je ale dlouhá SMSka. Hnutí SPD se dnes svou účastí na tiskové konferenci nepřihlásilo k žádné politické straně ani takzvanému demokratickému bloku. Dnes jsme se přihlásili k vyslovení nedůvěry vládě. Tato vláda naši důvěru nikdy neměla a nemá. Je to vláda premiéra, který něco jiného říká a něco jiného dělá. Je to vláda podporující Evropskou unii a její migrační politiku. Je to vláda podporující zahraniční mise a financování neziskovek. Podporu vládě odborníků novinovaných hnutí. Ano, jsme nabízeli. A chtěli jsme jedno, aby náš občan měl právo hlasovat, teď mi to skočilo jinam, ve všeobecném referendu o všech podstatných věcech. Odpověď byla ne. Jsme logicky v opozici a jako opozice jednáme. Vláda, která jedná proti programu SPD, nemá naši důvěru. Premiér této vlády je obviněn a policie řízená touto vládou za rok nevyslechla ani obviněné osoby. To je nepřijatelná situace v kauze, kde jsme vždy říkali, že je nutné její rychlé a objektivní šetření. Takže tohleto je, prosím, zpráva, kterou mi
teď poslali mý přátelé z SPD asi pravděpodobně. Mm-hmm. Já jsem to četl asi 10 minut před tím, než jsme začali vysílat, jsem na to narazil na Facebooku. Takže o tom to vím. To je politické rozhodnutí samozřejmě SPD a já nevím, jak bych to okomentoval. No. Prostě je to jejich politické rozhodnutí strana on to tady mají relevantní právo. On to tady vysvětloval Tomio, vysvětloval to i poslanec Lubomír Volný, který tady byl minulý týden. Oni v podstatě udělali chybu, že se postavil Tomio do jedné party při té tiskovce. Měl prohlásit, že oni jako opozice volají proti této vládě už delší dobu, ale s těmito stranami nemají nic společného. To jako přiznalo SPD, že to byla chyba. Nicméně já se vůbec nedivím, že tuto vládu v podstatě odmítají, protože máme několik důkazů o tom, že premiér Babiš jinak hovoří a jinak koná. Mm-hmm. Už jsme se o tom my dva, pane Chytro, bavili, například ano. Co se týče pana Metnara to je jeden z těch tak. Příkladů, já samozřejmě s tímhle souhlasím. Co se týče týhlectý vlády, tak jenom k tomu já řeknu, pro mě je právě v týhlectý vládě hlavně naprosto nepřijatelná ČSSD. Ano. Protože za prvý nedokážu pořád zkousnout to, že je ve vládě strana, která byla na úplném dně, prostě s úplně minimálním počtem hlasů, já nevím, kolik oni měli, 7% nebo kolik. Těsně přes 7%, mají 15 poslanců. Tak, to je první věc, kterou já jako hodně těžko zkousávám, spíš neskousávám. No a samozřejmě ta druhá věc, že vůbec sociální demokraté, jak vidíme, tak teď v celé Evropě padají strmě dolů, protože protlačují právě tyhle ty věci, multikulturalismus, migraci, genderovou ideologii a tak dále. Takže i tady v Německu hodně ta německá SPD, teď německá SPD, ano, sociální ano, demokraté, ta padla na úplný minimum a já si myslím, že tam má dobře nakročeno k tomu úplně zaniknout. Jo. Tady taky. Ale prostě mě tam vadí hlavně ta ČSSD. Opravdu ano. Tomio Okamura nám to tady říkal taky. Budu znova 5. prosince o tom s tím mluvit. Tady v rádiu. Tak říkal, že SPD, že sociální demokracie má, a to říkám já, to má ve svém dlouhodobém programu, dlouhodobém, nikoli volebním programu podporu globalizace světa, podporu NVO. Takže takovou tu stranu nemůže volit nikdo rozumný, protože to je strana, která nás vede do záhuby a Andrej Babiš musí dávat programu ČSSD velký prostor, aby mu neschodila jeho křehkou vládu. Tak to je. Pokud by někdo, protože samozřejmě jsou i lidé, kteří nevěří na NVO, tak takovým těm nevěřícím bych doporučoval návštěvu muzea tady Berlínský zdi na Bernauer Straße, první patro toho muzea, tam mají takový prosklený vitríny a tam je obrovský nápis Die neue Weltordnung a pěkně je to tam rozepsané. Takže pro nevěřící návštěva Berlína povinná. Děkujeme. Pane Chytro, já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas. Zase to byl výborný pořad. Slyšel se to i od posluchačů, bylo jich zase hodně. A jakmile budete mít nějaké nové informace, stačí se ozvat a Svobodné rádio je vám kdykoliv k dispozici. Moc krát děkuji za pozvání. Určitě se těším, pokud bude tam možnost, že uděláme další vysílání. Uděláme. Děkuju vám, pane Kapale, přeju vám hezký večer a hezký večer přeju i posluchačům a děkuju moc. Takže já se s vámi, vážení posluchači, taky loučím. Panu Chytrovi přeju, aby ve své práci byl úspěšný, aby pro nás, pro veřejnost dělal to, co dělá,
se stejným úsilím a teď se s vámi budu se taky rozloučit, protože už přetahujeme. Takže přeju vám dobrou noc všem. Dobrou noc, nashledanou. Nashledanou. No a my si pustíme, vážení posluchači, Pravdu a lež, protože o té byl dnešní celý pořad. O pravdě a o lži.